Uvidím ti? Ne, pohodě. Co to bylo? Jsi ho přidržel, aby mu to. Ty nerozumíte, to je Ukrajina, co říkali, vole. Asi to je on, asi jo, tak je Vojďa, co byl. Bylo tady není, že to vedle. On to tam dal tu ruku a vy se divíte, ale že dal ruku, že to aut. Jdeš tady na lajnu, ty vole, a stoj tady, ty vole. Dej mu to! Jste dva u jednoho! Představte si, dámy a pánové, že se konečně ke mně dostala soupiska domácí Přemošnice, takže vám mohu říct fotbalisty, kteří hrají za domácí mančaft, takže je tam Ríša Smutný, Lukáš Novotný, Patrik Karva, Dan Plepenko, Tadeáš Lipenský, Tomáš Apránek, David Šmídl, Michal Tyler a Michal Zvolský. Ať se o to jenom koledovali celou dobu. Prdelné, ty vole, to vám to balo a pojď hrát, to je zdržování. On to umí zdržovat, vole. No, to je. A ty to máš byle těho, vole. Pojď, tady, pojď, tady. Pojď, tady, daleko, Mišo. Blázníš, ty? Tam skáčeš,
přátelé. Ale jdeme, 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 a to je brantáři, Michale! Má to na zemi! Skoro ne, to je stejný. Pane, ty už nemůžeš, tady chodíš jenom. Hrej! Heštvi mě! Oni tam jenom stojí. No už tam můžou to zeprvnit. Když můžou tyhle zvuky, tak můžou jít. No tak mohli by, no ale to se jim vlastně chybí. Ty vole. Ale hlavičku právě.
Já jdu, se podívat, já to půjdu. Už ještě jedno. Už to je pro toho kým. No. No, no. Je mi tu prázdno. Je mi prázdno. Tak chceš to samý, jo? Chceš to samý? Jo. Tak ještě jednou.